Další video z Deltarune, ano, je tady další video pokračování z Deltarune. Jdeme na to. Hudbička. Jdeme hrát. Ok, co máme tady vlastně napísané, jsem úplně zabudel. Pojďte mi soft, prepare to get lost clowns. Ha, super, dobré. Co máme připravit, na, že se ztratíme. Ok, co tady máme dálej? Tady je další cedulka, výborně. Feeling lost yet? Už se cítíš ztratený? Nevím co. So, tady jsem moc safe you. Že tě nezachrání tvoje sense, prostě tvůj zmysel orientácie. Tě nezachrání včil. Co je toto za věc? It's some sort of enemy. Looks like you get clobbered, ok? Že to je nějaký enema. Zajímavé, kolko cestuje? Zajímavé. Já jdete se dostanu k té truhle. Help, I lost signal. Jasně, strašně jsem se ztratil být ty dementko zprostý. Co tady máme? You open the treasure chest. Inside a white ribbon. In your armor. Nice. Ten ribbon je armor, Chris. Je to nějaká obrana. Proč to neskusíš? Aha, v equipmentu. Aha, myslím si, že to vypadá dobré na tebe. Ok, dobré, paráda. To je tak strašně super. To je tak strašně dokonalá hra. Teda ona je hudba. C6, jsem se zrobil. Ano. Item, equip a ne, není zajímavé, asi to už máš, nevím. Dobré, ale že už to tam napísalo, že už se to dal na sebe, tak já nevím teda, jak to teda funguje. Dobré, ideme dálej, tady jsou všechny tyto věci. Ajajaj, mám tam jít, alebo nemám? Já si mě chce bojovat. Jo, počkaj chvilku. Kebyže si můj animák, tak tě mám proč varovat. Fialový, nevím co. Cop, jaký sop? Nemáme rádi útoky, prostě. Nemáme to. Jaj! To Purple Beast, tak to je to, to mysleli Zuzku, aha. Takže nemají prostě rádi útoky, keď se prostě to fajtění nemají rádi. OK. Takže se ty cedulky, co máme na nich napísané? Hej, nekukaj se, táto cedula je privátná. Zase podpísaný Lancer. Prostě, že je súkromná, ano, přesně tak. Co je na tejto? Oho, je to iba táto cesta. Myslím, že Lancer, podpísaný Lancer. Choď dolů do ryti. Tento špinavec mě tady bude celou dobu. O ne. O, nějak si prežil toto bludiště. Ale nepočítaj tvoje co? Předtím než tě něco. Kuchníme se jak fair against this team. Ajajaj. A choď do ryti. To nechápu, hned ze začátku už máme takéto fajty. To je strašné. To je všecko? Nejste co? Nejste totálně demetný z toho? A co? Three glasses of milk. Tři bodky, OK. Je to také nezvyčajné. Nemáš nějakou tašku? Smells like a soft kiss. Voní to jak... Jak taký. Čistý polipek. Toto je strašně těžké jináč. Nic nerobit. To je... Aha, už se jedí, proč tady jsou tré. To je úplně v pohodě. Toto je chill. Oni nemají už žádný útok, dementi. To jsou totální kripláci, počúvaj mě tady toto. To jsou dementi. Jeden už je unavený z nich. Tam bylo dole napísané, že tired. Že je unavený. O, toto nenávidím. Jaj! Tu jakou stranu je otočené, no tak tam to půjde, takže tak to můžu vidět. OK. Boom. Jde preč. Dobrá práce, Chris. Nazbírali jsme 0 expu a 97 coinů. A já už tady. Pěkné. Kolko jste dostali? Ty. Sraca, Lancer. Vypadni, Lancer. Nedostane žádné. O. Můžu mít nějaké vaše? Ne. Fajn. Neskůr. Losery. To se nedá přeložit nějak normálně. To je pro ty bilancer. A já zase toto. Šprintujeme. Jak? Serve, já to jdeme dále. A to je Zuzka. Oho. Otevří se sami z prosté dvera. Z blbé dvera. O, oh, super, jste to vy. Zuzka, jsme se velice báli o tebe. Jak jsi se dostala cez tyto spajky předtím? Prostě jsem překročila jich. Ale tyto dvera prostě jsou demetné, prostě sax.
A neboj sa, Zuzka. Otevreme to potom, co vyriešime tyto pucle. Tady. Super. Rekněte mi, keď to dokončíte. Zuzka, potrebujeme tebe, aby sme to dokončili. Niekedy dokončování will take all three of us, proste. Potrebujeme byť všetci treje. Proste keď nám nebudeš pomáhať, tak to proste nedáme dom. Ok, ide s náma teda. Ideme proste. Juhu! Zuzka je zpátky v našem týmě. Co je to fantavare? Co to je? Zuzka sa pripojila. Zuzka sa pripojila do party. Zuzka follows at a distance such that no one can tell she's associated. Proste sa zdaluje v dálke. Jednoducho. Môžeme ísť do tých sprostých dverí týto? Nemôžeme. Ok, tak ideme teraz za ňu. Mňa zaujímalo, co tam bude za pucle. Na vyriešení. Jaj, potrebujeme četci dre na túto sračku. Jaj! Už tomu chápem, že zelená je henta, typka, takže cez zelenú musí prejít henta. Ok. Prejdi cesto. Ty, jak mám urobiť toto ale? Hej Chris, keď potrebuješ pozor... Ano, ok. Not for me. Virus Crypt. Co? Takže... Posebereš to už? To je fakt sračka, ale... To je taká idiotina. Jak to mám dokončiť, keď sa to stále mění? Ježiš, to je dobrá sračka toto. Ty bude nás tady strašne moc. Konečne, paráda, výborne. Utekáme tam. Chris, Susi never... Nedostal žiadny tutoriál. Další útok... zase ukáže... i akt. OK. Ideme. On má 110 HP-ek. Počúvaj mňa. To bolo rýchle. Vyhrali sme, dostali sme 11 dolarů. Utekáme. Výborne, sme vyhrali. Ne, počkaj ešte. To je tady napísané. Trošku sem, co? Dobre, ideme. Tady máme obchod. Co tento týpek napoví? Hej, decko. Chceš si kúpiť tutoriál? Je to iba 50 tmavých... Co, tady sú nejaké dvera? A ja je to iba proste ten rám okolo... Je to proste iba rám okolo dverí. Dálej. Co tady mám dálej? A Lancer. Tu peče. To je super. Ja, iba klauni sú tady vzadu miesta. Vytvoril som ďalší strusenový útočíci tým. Ach bože, pripravený zastaviť vás. Ani táto fialová devka mňa nemôže zastaviť, chill. Oho. Ste ready? To by... Stop talking. Presne vyprávať. Hohoho. Co to je? Proč to ríkaš tak? Hohoho. Je to môj démonský smích. Strašidelný, že? Zní to jak proste Santa Clausové decko. Myslel si jak Baraslej? Co to je? Drž hubu. Tak, ajajaj. Pew. Pak si myslel, že víš, jak byť strašidelný. Ja zle. Muž chce tot guys, co? Face it, I'm not too scary. Že nevypadám strašidelne, kebyže to zeberem a vykusnem tvůj ksicht preč. To není pravda. Jak je smutný už. Haha. Fakt? Tak proč to nepotvrdíme? Začíná to. Začíná ta část, kedy ukusneme tvůj ksicht. OK. Dostal jsem to. Díky, purple fialová holko. Co? Děkuju. It was kind, co? To týč mi ho... Naučí nejak byť strašidelný. S démonským smíchem. Hej, to nebylo. A včil? Budete proste vystrašení, či co?
Ha, strašne šťastné, veselé, šťastné Vánoce. Ok, nejaký kid kind of emperor. A zase to není vôbec nic proste, to je tupeček. Už dva utekli? Jež, to sú dementi. Ja nech sa tomu vyhýbe proste. Ja sa tie Deltaru vôbec neviem vyhýbať, kámo. Absolútne ničomu proste. Hrozné to je, divné to je, ak si vôbec neviem vyhýbať. Ja si a taký nepoznám, alebo ja neviem proste. Oh, vypadá to, Chris, že další pucle. Ale ne. Nechaj nás prečítať inštrukcie. Sú vandalizované. Proste sú zničené. Nikdy to proste nevyriešime. Potom to musíme vyriešiť na svoj vlastný risk. Proč proste nevyšpaháme cez tento proste tento plot, pretože potom zemrme. Super, skúsim to. Ok, skús svoj najlepší, Chris. Ale my si demetný, ja potrebuji ich na to. Môžem to proste otvoriť? Možno si posral, co? Ja či ne? Oh yes! Vlastne aj jo! Tak to sem. Tak to sem. Nice, dobrá práca, Chris. Myslíš, že to dáš? Chris, nevzdávaj sa. Budeš dobrý. Boom, dali sem to. Oh, 200, Chris. Dobrá práca. Doprčiť, proste to nedala se sebou. Come on, díme. Tak môžeš! Dobrá práca, Chris. Tak budeš kráčať už, aj? OK, tento správe sme. Za hentým teda najdeme rozhodne. Táto ani nikom nepokračuje. Jak tak vidím. Tady bude podľa ten nejaký boss. Teda ten Lancer. Tady je další cedulka, OK. Tady sú nejaké pucle. Další. From bottom, order of our scratch, of course, if you haven't been... Nebudeš to vedieť, keď si tady nebylo. Že nejaká z dola. Ja, že to je správa z dola, takže keď si tam dole nebyl, tak to proste nebudeš vedieť, ty pucle, aha. Aha, takže okej, okay. Už tomu chápem, takže tam musím ísť teda. Takže pokračuje to. Ja si to myslel proste, že to mne ide za tým, že to proste iba nevidím. Áno, okej, jeden zdrhel už, jeden zdrhel. Ja sa reaktu tam proste hneď tie zvuky robí, keď sú toho blízko. Nech to robí aj hejter efekt, ale nech to robí ty zvuky, to mňa sere. To si vždy myslím, že mňa to hitlo. Dobre sa uhýbať. OK. Bum. Bum. Rádi sme jej dali. OK. Bum. Tak ideme teď tam dálej teda. A co to tady máme? Fúha, tady to je zase nejaký mysteriózne. Keď vstúpíš na svetlo, budeš... Tak ťa to vráti tam, kde si byl. Dali sme to, pora! Výborne! To vôbec nebolo ťažké nejaké, okej. Okay. Ideme sem. To vypadá zaujímavé, počúvame, tady je si klikatá cesta. Tady to vypadá zaujímavé. Co to je? Ja sračku toto, mám málo hápek, jak si ale. OK, 109 hápek jsem to udal. Co ti drbe? To je všecko. Co je toto za útok pro má primitivný? Zdechni. Bum, 109 hápek, počúvaj mě. Nebudu dali, 109 damage. Protože drželi, žádný jiný nebudu. Ne, že proto, že by to bylo ťažké, ale zdrželo by to. Velice. Já toto je ještě primitivnější. Bum. Pohoda! A ja tady Lancer. Ha. Takže ste prekročili tento... Oni, túto hranicu. Okej, okay, tento point je nejak... Neurobíte tento step další. Pretože moji chlapi sú... about to smash into blood, takže proste... Lots of blood, takže proste... Nevrnúť.
Co ty koš, taký byl. Hej! Pělová holko, to je složitelnější. Proč se mě pýtáš? Protože jsi byla cool. Já chci být strašidelný tak jak ty. Utekli prostě. Jo, safe, nice, paráda, starý zobrazil, výborně, paráda, okej. Okay. Safe. A jo, tady mi si to ukončil, takže okej, okay, ale to bylo vše, pokud se vám video líbilo, nevěřte, že dáte like, odběr, budu se dělat, udělat, co všete se tím, čus.